soutěži Maturita 07. Pravidla jsou jasná, lehká, chtěl nebudete říkat, ale rovnou přivítám naši skvělou komisi. Je to pan Honza a pan Tonda. Potles. Jak jistě vidíte, tak jedno místo v naší komisi je prázdné a tam bych si vybral někoho z vás. Poradím se se svojí komisí, kde by to měl být. Chce si někdo s námi soutěžit, potřebuji 2 lidi. Soutěž o ceny, velice snadná. Ceny jsou věcné, ale je to velice snadná soutěž, potřebujeme 2 lidi. Nikdo si nechce soutěžit. Mám se někoho vybrat. Zastavíte do konce naší parenky, zakřijete z jednou. A já už bych na otálu pozval prvního soutěžícího, pan Ondřej. Těšil jste se do naší soutěže? Šel jsem se moc, doma si dívám každý týden. Je to nabídavá soutěž, podívejte se na naše kolo štěstí, jistě ho znáte, stanovíte? Znám, detailně. Předměty, maturitu zadarmo, velká šance. Bych chtěl maturitu zadarmo. Co jste se tak učil, co byste si představil? Učil jsem se hlavně tu češtinu a ten zeměpis mám tam. Tak podívejte se vám na kolo štěstí. Změníte asi to, co jste si přál? Počty rád nemám. A musím pozvat vaše zkoušející. Paní Dana a paní Eva. Dobrý den. Takže on si pustíme se do pořádného příkladu. Tužba, ale co to je? Je smazaná tabule, to se mám mazat sama. Honem. Dobrý den, Ondřej. Dobrý den. Připravoval jste se? Připravoval. Vy tak. Takže Ondřej. Příklady, šup, to máš za sebou, jsou 4, to je první. To nás čítání. Ondřej už určitě píše. Píše. Tak já bych s tím příkladem začal nějak svého rozhodu. Výborně. Ondřej, ten příklad není složitý. Ale má tam těžká číslo. Plus 3, že? Ukáž. Ondřej je na to dobře. Aha. Věru se sešitoval. Ne, ale to se mi nezdá úplně. Tím poradím, když vidím, že tak. Jednodušší si to rozložit. Ondřej. No, Tolik jedniček. no, musíš se s tím poprat. Dan, už prosím tě, kousek na stromech. Nevidím. Takový těžký příklad. Snad kalkulátor by nepomohl. Prosím vás, paní profesorko. Ano, Ondřej. Že by nějak, bych si půjčil kalkulačku od vás. Jistě. Je. Ondřej, a máš tady index. Ondřej, sám víš dobře, že je to samý zloděj a lupič. Já nepůjčuju index, protože...
Já jindy jsem na maturitu a já jsem se ho zapomněl. Já teď nevím, co si udělal. Prosím vás, tam máte to už někdo vypočítání. Tak já nevím, snad lidi nevysílal Tarzana. Krocana? No, dělá Tarzan. Udry, udry. A tady máš nějaký zaživitel kabinetu, třetí patro, tam zleva, žlutý desky, jo? Ale já mám málo času. 5 minut, žlutý. Co myslíš, Dan už? Tak to je úplně vtipný. Ale začni příkladu. Jsem jenom začal. Já tě chápu. No, ale myslím, že on, že už tady tomu ano, nějaký čas ještě mám, tak myslím, že se můžu povolit tady. Máte tohle nedoslouchnutý. Já ti rozumím, když já na to mám takovou moc a oni se třeba tady už je to bezlepší. To by tak poradíš, ale teďka Ondřej zrovna došel čas, tak co s ním uděláme? Já bych to zbytečně neprotahoval, Ondřej ví sám dobře, jak na tom je. Já bych ho ohodnotil plným počtem bodů. Co myslíš? Ale myslím, že to nestačí, protože neměl ještě kalkulaci, to mu dala mínus za vlastně přípravu. Kdyby jsme se dohodli, tak nemyslíš. Dobrá. Takže teda navrhujeme naší porotě 5. 100 teda. Pane šťastný, jak to víte? Pohodě. Za 5. Pane šťastný, jde vysoko. Souhlasíte? Já to souhlasím. Tak máme opět za to. Takže plný počet bodů. Ondřej dnes. 15. Další soutěžící je pan Matěj. Potaz pro Matěje. Co byste si přál? To je Štěstí na poli. To si nevyznáte za děmise. trošku se bojím raně. Máte se čeho bát, protože přichází pan Petr a pan Slávek. Mně se nikdo nemlouval. No, pořádně no, hej, to je dneska běhal. Pojď startíky. No tak. Připravit. Ostaň mi k tomu. Podvodníček, zpátky. Jo. Zadek nahoru. A zpátky. Nechte někdo, ne? Už bychom mohli začít. Začneme Českou republikou. Tak nám něco pověz o hospodářství České republiky. Tak já bych chtěl nějaký důležitý města. To je na zaří pivo, Kutná Hrad, cigára, pak tady na Moravě tam vinice, takže úrodná půda, taky konopí tam roste. Vidím, že všeobecný přehled máš. Na co bych tě mohl dostat? Tak nám řekni, co to je bifurkace. Bifurkace to zná každý, pojď. Já myslím, že